Třetí místo Linda Tomasková, SDH Dolní Bukovsko. Like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. Linda Tomasková, vítězka dvou závodů. O lepší umístění ji připravila neúčast v prvních dvou závodech. Druhé místo Lucie Langrová, SDH Dolní Čermná. Lucie Langrová jako jediná závodnice bojovala ve všech závodech seriálu třikrát na berně. První místo Lucie Strouhalová, SDH Bludov. Lucie Strouhalová, vítězka seriálu Moravských hasičských stovek 2013. V obou seriálech o svém vítězství rozhodla posledním závodem.